Vítám vás u dnešního videa. Dneska tady se mnou bude natáčet ségra a já se omlouvám, já nebudu mluvit, já totiž mluvím strašně přes nos, aby byste mě nerozuměli. Takže bude mluvit Barča, já všechno budu ukazovat, já mám jenom sice hezčí ruce, já nemám takové okousané nechty. no, to není nic hroznýho, víte. Takže Jako taková oblutka tady je. To dělala vlastně ta ségra a našla si to na internetu. Tady taková potom. Pak tu máme ještě jednu a ta je tady takováhle. To je taková, to jsou obě dvě, my si hrajeme s těma, že to jsou ségry, nebo no tak, nebo kamarádky. Jako další tu máme dva duchy, který taky dělala ségra, takovýho fialovo-bílýho. To byly takové gumičky, jakože to byla fialová bílá, jakože na té gumičce, tak to bylo, tak jsme to takový udělali. A pak tu je ještě takovej duch, jeden. Ten je sice barevnější, to nevadí, ani nevím, kde má sice oči, protože ségra to dělá černobílý. No a potom tu máme dvě mrkve a muffin. Takové, tu jednu, tady tu jsem dělala já a tady tu dělala ségra, protože ségra měla lepší nástavec a já jsem měla takovej pokaženější, jako tak to, protože mě tam chybělo to, tam takový to žlutý, co, tam prostě na to, co to drží. Pak je tu takovej muffin, který taky dělala ségra. A ten muffin je takovej hezký. A pak je tady taková sušenka, Kterou jsem taky dělala. kterou taky dělala ségra. Takže tyto oblutky jsem dělala, jo. No, všechny dělala ségra a kdybyste něco věděli, tak k nám klidně napište. Odebírejte hlavně tento kanál, protože Sakra chtěla zase natáčet víc videí. Promiňte, že mluvím, ale já potřebuji mluvit furt. Ségra to prostě ve videu. Blbej hlas. Takže... A jako další vám ukážu moji sponku. Ona je taková... Ale ta už není z gumiček, to už natáčíme video z nudy, takže jenom abyste Ta je věděli. tady taková, já jsem teďka musela spravit. Tady taková barevná. Omlouvám se. Taková, tak. Jo, vidíte? Taková pěkná. Tady je žlutá, oranžová, červená, růžová, fialová, světle fialová, tmavě fialová, tmavě modrá a světle modrá. Taková pěkná sponka. A pak vám ukážeme ještě S-klipy. Jak slyšíte? Tady mám... Ježiš, Barčo, už ti zase... Omlouvám se. Takový, já to tady tak protřepu. Já vám to ukážu, takže tady jeden, tady takovej, jestli ho vidíte. Tady ten barevný už uvidíte. Tady, vidíte. Pak tu je ještě jeden barevný. Omlouvám se. Takovej zelený. A pak tu mám ještě takovej jeden. Já tady budu lovit 2 roky. Zase hrozně moc, takže ty ještě se hrá. Tak a tady takovej. Jenom abyste věděli. Takovej růžový, jestli ho dobře vidíte, jo? Takže... Tak vám to neřekneme. No, jo, řekneme. To Takže dej tam. Segře je 9 a mně je 12. No, omlouváme si, že taky žouškáme si. No, my to, protože my si furt potřebujeme, budeme si to podat. Takže to je pro dnešní video. Ne, ještě ne. Dneska toto video ukončí můj plišák, Shadow. Možná to vidíte trošku. Já vezmu kameru, omlouvám se, jestli tam bude nějaký stín nebo něco noha, omlouvám se. Takový krásný králíček, tady vlastně vidíte tu obludku. Natáčí se a mrkvička. Natáčí se to tady z důvodu toho,
že my nemáme někde jinde Jiné místo. a na stole na zemi to opravdu natáčet nechceme, takže tady Protože vlastně... budete si chvilku muset zvyknout na toto a časem potom vyrobím nějaké pozadí, které budu dost používat. Takže ahoj. Dobrou chuť. Ahoj. Ahoj.